Tohle je prdel. Co ale není prdel, je to, že můžeš se mnou vyhrát zájezd do Londýna. Haló? Volá Londýn. Druhé kolo losujeme již 3. dubna. Streamer, youtuber a legenda českého e-sportu Herdy. Pane Kubelík, vy jste sadista. Takže ty máš moc jako nějaký mediální dům, jako třeba Nova, ne? Samozřejmě. Přemýšlel jsem nad tím nějak tak, no, že to je určitá zodpovědnost. My tady máme historický okamžik. To je tvůj první rozhovor. Teď proběhl Český lev. Jako jestli tam měla mechanickou výstrahu a byla o tom obeznámená, že když ji tam začnou jako plynovat, tak se má to ukončit. Proč by mě měl e-sport zajímat? Protože v tom jsou prachy. Přátelé, dnes máme velice vzácnou návštěvu, protože k nám přišel streamer, youtuber a legenda českého e-sportu Herdin. Já tě vítám. Čau, čau, děkuji za přivítání, zdravím diváky za obrazovkami. Hele, já začnu první otázkou, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Řekněme, že mám aspoň výhodu, že mám velkou toleranci vůči mlíku. Aha, jo, znáte se. Takže to budu moc zapít. Otázka, jestli ho tady je dost. No. Tady vidím pod stolem ještě další 2 balení, že snad to bude stačit. Nemám prostě, no. Nemáš, jo? Takže, nemám. Takže to otestujem teď a tady, jak jsi na tom s pálivým jídlem. Ježiši. Tak to je dobrý, já levely na ušky tam, no tak to je skvělý. Jestli na levelu 1 škytáš, tak nás dneska čeká zábavné odpoledne. Ale... Do čeho jsem se to upsal? Já ani nemůžu předstírat, že mi to nic nedělá, prostě moje tělo reaguje samo. Já bych rád řekl, že vlastně my tady máme historický okamžik. To ano. Je tvůj první rozhovor, ty taková jako legenda YouTubeová, Twitchová. A to je první rozhovor, takže já děkuji, že ses nechal odpanit mnou. Je to pro mě velká čest. Nejenom jedinkrát. To je tady i skrze to pikantní, jsem cítím celkem odpaněnej. No. Už tak jako zdravý dobře. Výborně. Jsi chtěl udělat jako Matthew McConaugheyho? Jo, takhle. Ty díky tvojemu konceptu Vole, krásný název, Week of Legends, já vlastně s tebou můžu probírat naprosto všechna témata a bude to relevantní rozhovor, protože ty jsi fakticky takový Ray Quaranteng. Jo, zpráva, dá se to tak říct. Máš vlastní zprávy. Tak... Ano, už byly požadavky, aby to tam moderoval místo mě, nějaký díl. A už jste si nějak volali, nebo je ne. To v procesu? Já se furt tak snažím jako lítat pod radarem, protože používám hodně materiálu, co ty mainstreamové média vytvářejí, abych to jako ukázala tak. A už se bojím, že jim to bude vadit. Já přestávám mít schopnost mluvit normálně. Ať jsme trošku aktuální, teď proběhl Český lev. Ano. A tam se stala situace, která proběhla všemi českými médii, kdy režisér řekl, už jste příliš dlouhá, slečno nebo paní. Jo, já jsem ten moment neviděl, viděl jsem to halo kolem toho. No, jaký je na to tvůj pohled? Protože mě to vlastně fascinuje. Já si myslím, že lidi mají emoce, jakože paní se tam snažila jako říct, no, my ženy to máme těžký a teda, a on jí to jako zatrhl, takže jakože to byl takový jako útok na ženy a tak. Ale myslím si, že ať je to prostě ten účel, ať už je jako šlechetnější sebevíc, tak pravidla by měla být stejný pro všechny. Jakým způsobem mi na to upozornil, to je zase věc úplně jiná. Myslím, že to mohl udělat nějak slušnějc.
Ne, víš, co mě na tom přijde fascinující? Vlastně ta reakce hlavně, jakože toho jsou plná média. A já jsem si říkal, tak na jedné straně je tam režisér, který má zodpovědnost za to přímý přenos. Každá minuta stojí stovky tisíc a on kdyby nic neudělal, tak muž urvou hlavu prostě v televize. To se děje každý rok, takže tam nic nevidím složitého. Na druhé straně každý rok se děje, že tam někdo přijde a je delší o něco. Takže se stalo to, co se za mě děje každý rok, jenom on to už musel utnout. Ale mě fascinuje to, že se tomu věnují všechna média. To je fascinující, jakože víš, že za mě se fakt jako nic nestalo prostě. No, protože to lidi řešejí a oni chtějí prokliky, takže vlastně se to tak nějak jako, to je takový holandský kormidlo, vlastně furt dokola se to vlastně řeší navzájem holandské a tím, že se to kormidlo. Řeší, tak tím se to řeší to ještě víc. Já znám holandskou troubu, ale holandské kormidlo? Holandský kormidlo neznáš? Ne. Holandskou troubu znám, to je jiný. Ne teda osobně, ale znám tu legendu. No to je takový lehtivější téma, abych to ne... Je to začarovaný kruh takzvaně. Začarovaný kruh? Ano. Vy to se ženou nějak jako znáte, holandské kormidlo, jo? Nebo... Naštěstí ne. Ne. Naštěstí ne. Já nevím, na jakém ledě teď... Takovou potřebu nemám. Já vůbec nevím, na jakém ledě brusím, jo? Já jsem teď... Takže holandské kormidlo je to. To si můžeš vygooglit třeba, nebo se na to zeptat, až tady budeš mít Rosenberga. Ten bude vědět. Roberta už jsem tu měl. Aha. No, tak nějaký repetek třeba. No ale teda tvůj postoj je teda jaký? Jako jestli tam měla mechanickou výstrahu a byla o tom obeznámená, že když ji tam začnou jako plynovat, tak se má to ukončit. Že jako, taková zajímavá mechanika, teda, jakým, to je skoro věta jak do titulku. Signalizovat, že to promiň, mají... To je skoro věta do titulku, když tě začnou plynovat, je nejvyšší čas to ukončit. Jako. Říká Herdin ke českým lvům. A máme to. Ano, skvělý. Návrat ke kořenům. A za mě, já bych jenom navrhoval pro příště, protože paní dostala kouř, evidentně, tak já bych třeba navrhoval Propadlo pro příště. Myslím, že to tam říkal snad i Marek Eben. Proč? Máš prostě 30 vteřin a udělal bych to obráceně. No a co kdyby ustoupila z té platformy? Dal bych jim tam normálně to odpočet a máte 30 vteřin a když to stihnete do 30 vteřin tu řeč, tak máte ten bonus, že se pod váma neprotrhne to Propadlo. Jestli jo, tak padáte někam dolů. A co už by bylo dole, to už je... Tak možná producenti Kleška udělají někdy takovýhle ocenění. Tak... Možná bych tady poprvé navrhoval nějakou jako spojení. Aha, myslím, český lev z Clash of the Stars. Přátelé, pokud jste žili někde na měsíci, tak vás minula naše soutěž, kterou právě máme, a to je to, že můžete vyhrát zájezd se mnou do Londýna. Abychom zachovali tradici losování sportky, tak dnes vylosujeme za účasti notáře prvních 5 výherců, kteří postupují do finále. První postupující do finále je david.kopka@centrum.cz. Gratulujeme. černý.jirka@gmail.com. Gratulujeme, Jirko. Tibor Vircik nebo Tibor Virčík @seznam.cz. Tibore, půjdeme spolu na té, někde u Big Benu. Dalším postupujícím je anna.houdek@centrum.cz. Bude mít moje žena velkou radost z tohoto. A posledním postupujícím je martin.kučera@outlook.cz. Tak přátelé, máme prvních 5 postupujících finalistů a vás 5 už teď získává tady náš Voxbox, takovou tajemnou skříňku, kterou dostanete a kde je spousta velice, ale opravdu velice hodnotných darů. Možná dokonce hodnotnější než celý výlet do Londýna. A pokud jste to nestihli a chtěli byste vyhrát buď tady Voxbox, nebo ideálně výlet se mnou do Londýna, tak nezoufejte, pořád nás čekají ještě tuším 4 kola slosování, takže můžete se přihlásit teď, stačí, když se stanete členem našeho Vox klubu. Můžete jít teď hned na www.voxtv.cz a já se budu ideálně těšit, že spolu poletíme do Londýna. A teď zpátky k rozhovoru. No ale, já tady mám takovou ukázku. Panouška a odpověděl na něj ještě víc špatně. Proč máš tak drahý oblečení? Já nemám drahý oblečení, jen ty máš málo peněz. No,
Ano, tenkrát za to dostal až přehnaně velkou bídu. Ale ta nakonec asi nestačila, protože se nyní rozhodl z toho udělat merch. Let's go! Ne, jako, jak tady tohle vnímáš, protože to byla kauza, že jo? Ty se tomu věnuješ ve svých videích, protože jak jsme si řekli, ty jsi ten Ray Koranteng český. To do těch zjemných změn nebudeme zabíhat. Jako. To se mi líbí. Český Ray Koranteng, proč ne? To je vtipný. Ty vlastně jako fakticky simuluješ pro určitou část populace jako zpravodajské servery. Protože 100 tisíc, ty máš průměrně 100 a víc tisíc lidí zhlédnutí na ten díl. Ano. Kde to jsou pro diváky, kdyby to neznají, tak to jsou fakticky zprávy, co se stalo za ten týden, že jo? Jo. Které vybíráš ty. Takže ty máš moc jako nějaký mediální dům, jako třeba Nova, ne? Samozřejmě. Přemýšlel jsem nad tím nějak tak, no, že to je určitá zodpovědnost, že jestli ti lidi fakt jako konzumují zprávy jenom tímhletím způsobem a žádným jiným dalším se nespravují. No, já jsem nad tím přemýšlel, řekl bych si, že určitá část populace, no, jako zvlášť mladší bych si typoval. Jako takový ty lidi, kteří hlavní prostě neskouknou 20-minutové video, aniž by jim vedle toho hrál Subway Surfers. Tak pro ně teďka takový trend vytvářet videa, že prostě máš jedno video, potom další video a pak ještě gameplay z mobilní hry, aby u toho mladí diváci neztratili pozornost. Já si myslím, že to je jako, to jsme ready to go rovnou do psychiatrické léčebny. Jakože ten mozek fakt není stavěný na to, aby sledoval 3 videa zároveň. Jako. No právě, já si myslím, že jak vyrůstají od malička v tom, tak ten mozek jako vyrůstá takovýmhle způsobem, že to nejenom, že zvládají, ale že prostě nedokážou se soustředit. Je to prostě taková jiná forma mozku, mi přijde. Jenom, že tady já budu oponovat, protože já si myslím, že tady je nějaká jako vývoj technologie, no, a pak je evoluce mozku. A ten mozek evidentně těžce zaostává a je to vidět na brutálním nárůstu to depresí a všeho, protože ten mozek říká, hoši, brzděte, vole, co děláte? Já jsem normální mozek, já fakt nestíhám 3 videa zároveň a importovat asi triliardu informací denně. To bych dal za vinu hlavně sociálním sítím, protože díky nim těch věmů je strašně moc a najednou ten mozek má každý den toho jako tunu, co řešit. Zvlášť, když se do těch sociálních sítí aktivně zapojuje a píše někomu pod profil. Ty technologie jsou určitě velký důvod. No, no ale jak ty bereš? Pracuješ s tím nějak, že ty pro určitou část ty jsi Česká televize? Pro tady ty lidi? Oni berou ty informace od tebe. Vždycky, když nad tím přemýšlím, tak mě to takové, jako trochu odbouknu, že 100 000 lidí je vlastně každý stejný člověk v téhle republice. No. A oni to sledují nějací Slováci, takže ty počty jako klesá trošku. Dobře. Jo, trošku, jako není to tak úplně jsou přesně. Jsou to Slováci, tak tam můžeš, nemusíš být tak jako, ale ano, je to tu laťku. Mm-hmm. Ježíš. No, ale je to velká zodpovědnost, no. Je to velká zodpovědnost a proto se snažím do toho nedávat nějaké svoje osobní názory, podávat to co nejvíc objektivně, ale přitom jako pořád tak, jak si myslím, že je správný. A hlavně, aby tam nebylo nic špatně, aby tam nebylo nic jako nějaká dezinformace nebo něco špatně podaný. Hodněkrát mi to nevyjde, protože furt jsem jenom jeden člověk, nemám žádnou korekturu, žádný tým, který by mi psal scénář, všechno si to dělám sám, teda s tím, že vždycky každý den si jako nahromadím ty novinky a pak zapnu stream a ty nejzajímavější tam jako předvedu a ti lidi v chatu, když řeknu nějakou chujovinu, tak mě opraví. Měl jsem pak řeknu, aha, takže bych si měl jako to víc pročíst tady. Doufám, že jako dělám dobrou práci, že tady neindoktrinuju 1/7 populace na nějaký směr, který ho by pak litoval. No nicméně, ty jsi legenda českého e-sportu, ale jakože opravdová legenda. Podle některých jsi, ano. No pozor, pokud věříme na e-sport, tak ty jsi v něm legenda, protože ty jsi v síni slávy. Ano. Už není jako nic víc, co může být. Ale mě by zajímalo, kdybys mě vysvětlil jako starému trogloditovi a vlastně prvokovi, proč by mě měl e-sport zajímat? Tak, protože v tom jsou prachy. Děkuju, ale nejsou moje. To je pravda. Tak třeba jaká investiční společnost, že jo? Ale ne, tak jakože
Já si myslím, že e-sport zajímá hlavně lidi, který zajímá i ta samotná hra. Jakože když rád hraješ Counter-Strike, tak si rád koukneš na ten e-sport, jak to lidem jede v Counter-Strikeu. Když rád hraješ LoLko, obzvlášť když rád hraješ LoLko, tak se díváš na LoLko, protože když nerozumíš League of Legends, tak nemůžeš sledovat League of Legends e-sport, to bys tom asi jako nic nepochopil. Ale myslím, že je určitá sorta lidí, který sleduje ten Counter-Strike, i když ho nehrajou. Vlastně tak nějak jsem přesvědčený, že víc lidí sleduje ten e-sport Counter-Strike, než ho skutečně hraje. No ne, ale víš co, mě tam šlo o to, já to ještě rozvedu. A já předesílám, že jsem jako troglodyt fakticky, jo? Takový já jsem v tomhle otec fura. Už ne, že bych všechno věděl, ale spíš jsem tak starý. Kdy jsi naposledy hrál nějakou počítačovou hru, ať v tom mám přehled? Tyjo, to už je nějaký pátek. Nebo jaká počítačová hra byla tvoje poslední? Poslední myslím, že byl Witcher 3. Od té doby tak už nemám vodě. Čas. No ale počkej, ne, mně tam jde o to, že já nechápu ten princip, proč ve světě, kde existuje fotbal, já bych měl sledovat nějaké hráče, a teď ten průměrný hráč, jako co si budem. Vypadá většinou, je to takový jako crossover mezi Čubakou a Samvědem Křepelkou. Takový průměrný hráč. A teď proč já bych v reálném světě, kde existuje reálný fotbal, měl koukat na nějakého tady Samvěda, který drží joystick a vlastně hraje, že hraje fotbal. Tak důvody může jí být hodně. Někoho prostě fascinuje sledovat policajty, jak se střílejí s teroristama, že jo? A to běží na jakém kanále? No to je ten Counter-Strike, že jo? Jo, takhle. Já že v reálu. No, to asi někde běží na dark webu, ale nic neznám takovýho. Ale myslím si, že taky je velká sorta lidí, kterým prostě ten fotbal přijde moc jednoduchý. Že to má jednoduchý pravidla, jednoduchý koncept a že vlastně každý zápas vypadá podobně. Že vlastně by chtěli něco jako složitějšího, jo? Protože v těch hrách máš hodně jako složitých pravidel, který jako fyzicky by si asi na to hřiště nedal, který prostě fungují v tom kódu automaticky. Takže je tam mnohem víc jako proměny, které se můžou stát, jo? Můžou si nakoupit různé zbraně, s tím různě zacházet, může tam být jeden proti pěti. A takový věci, jo, jakože fakt máš tolik legendárních momentů, který se vyloženě nezopakovaly. Někdo by mohl oponovat u fotbalu, že prostě nějaký borec dal hlavičku a ten druhý jako tam se saltá, to kopl do brány takovým způsobem, že už se to nikdy nezopakovalo. Ale to už jsou prostě takový detaily, který prostě člověk na první dobrou nevidí. Protože já jsem věděl, že to existuje, ale vždycky mě to míjelo. Jako. Ale podle průzkumu Newsu, tak globální trh e-sportu v roce 2020 přesáhl hranici 1 miliardy dolarů. Takže to je jako legitimní biznis, jako ano. Velký biznis. Ano, ano. Jako 1 miliarda dolarů je hodně peněz. A jak ty si vysvětluješ, jako co stojí za tím nárůstem, že to dosáhlo takové hodnoty a kam si myslíš, že to bude směřovat? Protože teďka jsou třeba tendence, dolů. Že to bude olympijský jako sport. To tuším, že jsem... Ano, to už se několikrát 2021 řešilo. Olympijský výbor to oznamoval. Ano, že by to... myslím, že teďka v Paříži dokonce i budou nějaký olympijský videohry. Akorát ti lidi, co to vybírali, tak byli úplně hotentoti. Protože ty hry, co tam vybírali, to jsou, myslím, závody na telefonu, jo, a vlastně úplně věci, které jsou úplně irrelevantní, oni se to počkej, asi... Počkej, jenom, aby jsme si ujasnili pojmy. Není to jako, že někdo si dá telefon pod zadek a budou na tom hrát ne, zahody. Že to je prostě videohra, kterou hraješ na mobilním telefonu a v tom tam jako budou olympijští sportovci jako se předávat. Já už bych se nedivil opravdu ničemu, takže... No, jakože ti, co to tam vybírali, tak zjevně si otevřeli nějaký katalog her a teď si koukli, hele, tohle vypadá jako olympijský sport, to tam dáme. A lidi to jako vůbec neznají, vlastně hry, které jsou reálný e-sport, tak úplně ostrouhali, no. Čili olympijský sport to teda asi nebude. Předpokládám, že nebudou na olympiádě si frajeři sedět na mobilech. Já si myslím, že eventuálně, no to jako myslím budou teďka, jakože... Jako fakt? Ano, že... A promiň, ale nestrácí se tím... Že oficiálně olympijský výbor vybral sérii her, které se budou jako oficiálně hrát jako olympijský disciplíny, jestli jsem to dobře pochopil.
A já nevím, jestli to bude teďka v Paříži nebo až někdy později, ale ten gaming se do toho, na tu olympiádu fakt jako dostává. Takže si myslím, že eventuálně tam budou fakt jako reálné e-sport tituly. No a já mám dotaz. Nestrácí se tím trošku ten původní význam olympijských her, které jsou o sportu, o těle, o tom, že si v zdravém těle zdravý duch, v zdravém tady tom mobilu není opravdu zdravý duch. No a ano, já to chápu, tady tenhle ten pohled, rozhodně olympijské hry začínaly jako fyzická aktivita, že prostě lidi se předháněli v tom, kdokolik unese, kdokoliv hodí. Nazí spocení Řekové se po sobě plazili, tak vznikly olympijské hry. Přesně tak. Řecko-římské zápasy, teda nevím, jestli jsou olympijský sport nebo ne, ale... Myslím, že ještě ho, že tam jo. Je wrestling. A... Teda ten původní, ne ten americký. Jo, no. Ale prostě ten e-sport vnímá to slovo sport jako to, že to je vlastně soutěž, že to je jako to předhánění, že vlastně to nemusí být jenom o fyzice, ale že to může být jenom v tvojí hlavě. Takzvaně duch jenom. Takže už jako, jo. Já to třeba chápu v Counter-Strikeu, jo, to mě by vlastně jako taky možná bavilo. Mm-hmm. A když je tam FIFA, NHL, basket, jo. To už si říkám, víš, jako je to, nevím, prostě. To já taky nechápu. jakože proč lidi hrajou fakt jako simulátor toho sportu, když vlastně to nejlepší jako, na tom mě, je prostě si zaběhat. Přesně tak. Pro mě to je třeba na stejné úrovni jako veganská sekana. Já nemám nic proti veganské stravě, nemám nic proti masu, ale proč někdo dělá veganskou sekanu ve světě, kde existuje reálná sekana a proč vegan chce jíst maso? No, protože vegan většinou je takovej člověk, který nejí maso, protože mu vadí, jaký má konzumace masa vliv na svět. Takže mu chutná sekana, ale přitom nechce podporovat masný průmysl, tak si dá tu veganskou sekanou. Mm-hmm. No, takže to já třeba chápu. Kdyby to byl vegetarián... Já vím, ale chápeš, jako, to je jako princip, asi jako když památku Jana Palacha uctíš zapálením svíčky. Jako jo, ale prostě... Nedává to smysl, může ti to připadat nelogický, ale mně přijde třeba jako docela reálný, že fakt existuje člověk, co je vegán, nechce podporovat ten masný průmysl, ale strašně mu chutná sekana a nechce se vzdát té chuti toho masa. Jako jo, já tomu rozumím, ale když je prostě ve světě, kde existuje sekana, tak by se měla jíst sekana, ve světě, kde je veganská, tak ať já si dám taky veganskou, že jo. Ale ve světě, kde existuje sport, tak by za mě to měl být jako fotbal, že jo? A nerozumím tomu prostě v té FIFA. To ano. Tak ona, ten sport má relevanci, videohry mají taky relevanci a když to spojíš, tak lidi se toho chytnou, no. Teda, ale na mě je vtipný, kolik do toho nasypou těch peněz, do těch FIFA, NHL a tak, jo? Že každý rok vyjde nová FIFA a oni si to otevřou a prostě začnou do toho sypat další peníze. Ta původní hra stojí nějaký jako tu běžnou částku za AAA titul, prostě 1500 korun. A oni si to koupí a řeknou si, hele, tady v tomhle tom dílu ještě nemám Messiho. Takže si nakoupím balíčky kartiček a tahám toho Messiho, kterýho jsem tam měl před rokem, ale tenhle nový díl už tam nemám, takže do toho nasypou třeba dalších 20 tisíc, plně jednoduše, aby si vytáhli Messiho, aby pak s ním mohli hrát. No a kdybys měl ty jako předpovědět teda tu budoucnost e-sportu nebo obecně jako her a tady toho odvětví. No. Jako, já začínám mít pocit, že jestli jsi viděl film Ready Player One, ano. Tak, ano, že to je můj oblíbený film. Že Spielberg to trefil. Že to je ta budoucnost, která nás třeba za 50 let, že tam to jako trošku spije. Máš ten pocit nebo jak to vidíš ty? No tak v blízké budoucnosti to teďka bude trochu upadat, protože investoři to vnímají negativně, když jdou čísla dolů a čísla jdou skutečně dolů tady v tom technologickém průmyslu, protože lidi seděli doma během covidu a megálně to vzrostlo a teďka se vrací do normálního života. Postupně ty firmy zjišťují, že ten home office není úplně to pravý ovřechový a že musí naklusat zpátky do kanceláře. Takže prostě lidi už nemají takový zájem sedět u počítače a žít v digitálním prostoru.
takže už to není tolik peněz, ale ono se to zase zvedne, půjde to dál. A čím víc lidí jako to pozná, tím víc lidí zjistí, jaký je v tom ten komfort, nebo víc tomu jako přičichne. A je to možný, že tam bude nakonec ten scénář Ready Player One, protože je to všechno jenom o relevanci. A když nějaký obrovský svět, digitální, virtuální, bude relevantnější než lidi, co žijou v reálném světě, tak asi bude chtít víc lidí žít v tom digitálním. A že prostě tomu budou dát čím dál víc a víc času a že pak jako jenom se budou v reálném světě akorát tak vyčůrat. Jako máme tady třeba Bitcoin, který reálně není jako, který vznikl prostě jenom tak, není napojený na žádnou měnu, ručí se vlastně jenom tím za to, že to někdo má na svém počítači, na tom blockchainu a prostě lidi za to platí miliony korun, že jo. No je to tak, je to... Takže úplně jako reálný si představit, že lidi budou vlastně si vydělávat na živobytí v tom virtuálním světě. Já myslím, že jsem o tom aj dělal seminár, když jsem byl před 10 lety na univerzitě. Ta co to kontrolovala, si musela o mě myslet, že jsem totální blázen. A vidíš, už jsme v tom. Takže myslíš, že Ready Player One možná jako tam, že to trefil? Nevím, jestli to trefil, ale nemyslím si, že to není tak nereálný scénář. Ale to netěším se na tu papričku, ty jo. Ale já navážu na to, co jsme se bavili. Mám pár takových vyloženě filozofických otázek. Mě by zajímalo, jak víš... Já mám rád filozofické otázky. Vynikající. Tak teď mi řekni, když jsme se bavili o tom Ready Player One, jak víš, že teď nejsme ve VR? Nevím, že jo. Nevím, nad tím taky furt přemýšlím. Je to vlastně takovej vypořádávající se mechanismus tím, že stárnu, že někdy umřu. Takže... Tak si člověk říká různýma způsobama, hele, až umřeš, tak to určitě není ono, probudíš se v nějakém křesle, zjistíš, že to byla simulace a naloaduješ tam další hru a jedeš dál. A jako vlastně nedokážu ti to říct, no, jako doteď věci objevují ještě menší a menší částice. Nevíme, co je prostě za hranicí naší galaxie a tedy. Takže jako může to být cokoliv, no. Taky si rád s tím pohrám, taky celý tady tohle to může být jenom nějaká malá kulička, jak to bylo v Muži v černém, že vlastně jak to skončilo ten film, tak vlastně se to odzoomovalo celý ten vesmír a vlastně se zjistilo, že celý to je v nějaký kuličce a nějaký emzák si tam s tím pinkal. Takže nedokážu to říct, no. Myslím, že je nějaká i studie v Americe, kde se to snaží zjistit. No ale ono, když bys vzal tu myšlenku, tak s tím se dá jako pracovat, že jo? Protože ty kdyby jsi jako nainstaloval ten mindset, že tohle je všechno jenom hra a ty si postava v té hře a tak to bral, tak by ti to mohlo strašně jako uvolnit ruce, že jo? Prostě přestaneš si řešit, co si o tobě lidi myslí, protože je to hra. To by byl skvělý mindset. Co si o tobě v GTAčku někdo myslí, fakt jako neřešíš, že jo? To rozhodně. Na to už jsem naštěstí přišel už teď. Že jako co lidi si myslí o tobě na internetu, tak není zas tak důležitý. Protože i pravděpodobně nikdy v životě nepotkáš, takže jejich názor není zas tak jako důležitý, pokud to jako nesahá do biznisu. A každý, kdo se jako nad tím přemýšlí nějak dlouze, tak je to zbytečný. Je to fakt zbytečný, je to přesně ta věc, co vede k těm sebevraždám, že si to lidi moc berou. Ale zase nemám ten názor, že to je důvod, proč by se měl na internetu chovat každý, jak se mu zachce. To zcela jednoznačně, no. Už tomu mindsetu, já si jako říkám, že kdyby se to podařilo jako implementovat, jako mentálně tobě, nebo mě, nebo Zvíšire, že by to pomohlo, protože ty v té hře, že jo, Sims, učíš se hrát na klavír, aniž bys jako cokoliv dělal, chceš si zvednout ty statistiky. No proto to znamená, lidi dělají, no. No přesně. Ale tady máš ty emoce v tom, kdyby se odstřihly ty emoce a ty bys to jel, OK, mám svoji postavu, potřebuji dostat na level milionář,
Takže teď se naučím prostě stok a jede mi tam ten graf. Tak by to bylo strašně dobrý, jenže bohužel to není jenom o emocích v tom reálném světě, on to aj bere ten čas. Takže proto lidi si to radši dají na tom Sims, protože za jeden čistý den se tam staneš milionářem, naučíš se klavír, naučíš se kreslit, uděláš si 3 manželky a ten dopamin z toho máš skoro stejný, že jo? Takže proto vlastně to je to základní kouzlo her, no, že vlastně tak nějak tě to oblbuje, že dosahuješ něčeho v reálném světě, ale přitom je to o dost jednodušší. A další závažná filozofická otázka by mě zajímala. Výborně. Může zelenina cítit bolest? To je jako mikýře tady. Tak já si myslím, že nějakou... Tenhle segment jsem měl ještě dávno předtím, než fungoval mikýř. Já nejsem expert biolog, ale myslím, že zelenina nemá nějaký impulzy, nějakou nervovou soustavu nebo tak něco, která by vysílala signály bolesti. A jak můžeš vědět, jestli cítí nebo necítí? No to nevím, já nejsem v tom jako expert, no. No. A to je takový to něco, chraňte i zeleninu. Vegetariáni nutí trpět papričky. Jo, no. Ale nevíme to. Jaké synonymum je pro slovo synonymum? Wow. Podobný slovo. No a jaké synonymum bys dal pro slovo synonymum? To chce dalšího Borovského, aby to vymyslel. Karla Havlíčka. Jo. Všechny 3. Jo, aby udělal nový národní obrození. Dobře. Já taky mám jednu filozofickou, mě občas napadlo, jak by vlastně vypadal Karel Havlíček Borovský, kdyby žil v dnešní době. Jestli by tam třeba na Václaváku nestál vedle Reichla na pódiu a nesnažil se vlastenecky jako bojovat taky proti... No počkej, tak pojďme rozvést tu myšlenku. Myslíš, že ano nebo ne? No, nevím. No. Já si myslím, že je spoustu vlastenců dneska, kteří by se s Reichlem určitě jako nechtěli stotožňovat nebo jakkoliv spojovat. Takže myslím, že Karel Havlíček Borovský vypatřil mezi ně. No. Že jakoby kritizoval Fialovu vládu za ty přešlapy nějaký, který dělá nebo tak něco. A že by asi měl třeba i nějaký hnutí nebo nějaký aktivismus, ale určitě by to nespojoval s Reichlem. A napsal by o tom krásnou báseň, nebo celou sbírku. Ano. Fialová... spoustu nových slov. Fialová báseň s tvrdým i a jo. Nicméně, já s tebou samozřejmě nemůžu vynechat hry jako takové, protože to by nás lidi ukřižovali. Takže já vždycky, když tady mám někoho, kdo se trošku motá kolem her, tak mě by samozřejmě první zajímalo tvůj žebříček 5 nejlepších her v historii. Objektivně nebo mých? Samozřejmě předpokládám, že tvůj osobní názor je objektivní, takže klidně takto. OK, takže na 5. místo bych dal League of Legends, protože to vlastně stojí za zrodem moderních mikrotransakcí nebo moderního biznisového modelu počítačových her. Takže 5. místo LOLko. 5. místo LOLko. 4. místo bych dal Minecraft, protože ten zase ukázal, že nepotřebuješ být velký studio s obrovským producentem a budovou plnou programátorů a designérů, aby si udělal úspěšný produkt. Takže vlastně úspěchu indie trhu s hrama, kde vlastně i malí vývojáři, malá studia jsou schopni udělat skvělej velký produkt. Tak zatím podle mě stojí Minecraft. A taky platforma Steam, ale to není hra, takže to tam dát nemůžu. 3. místo bych dal WoWko. Protože to vlastně, myslím, WoWko je první hra, která fakt uvedla ten gaming do mainstreamu. Tady tolik ne, protože vyžadovalo měsíční poplatky. A to bylo v době, kdy ta hra vyšla hodně Čechům, hodně cizí, jako dávat kreditku na internet někomu. Ještě aby ta kreditka tě sála o 300 korun měsíčně. Takže v Česku to tolik nejelo, ale vím, že v Americe... Se doporučovalo babičkám, že tohle přesně se nemá dělat. No.
No a teďka posílají miliony. Ty. No. Komu to bylo? Podvodníku. Jo, podvodníku. Podvodníku. To Vovko, to se stalo v Americe obrovský mainstream, začalo to pronikat i do seriálu. Objevilo se to v South Parku, je tam ta speciální epizoda, že jo, v Big Bang Theory, to tam hrál Sheldon. Takže díky tomu spousta lidí pronikla do těch počítačových her. Druhý místo bych dal toho Dooma, protože to byla první jako hra, která byla fakt jako dobrá a spousta lidí tady na ní nedá dopustit. No a jako první samozřejmě Mafia jednička, že jo? Mafia jednička. No jo, jsem tady ve Voxu, tak... Jako, že máš strach, že bys dostal tím rýčem, jo? Ano, tohle je určitě trik otázka, pan Vávra tady čeká, jde za dveřma s rýčem. Dane, je to dobrý, nemusíš. No v pohodě, má vkus. No počkej, chybí ti tam Kingdom Come, ale. No. Tak Skyrim ve středověku, no. Takže páté místo. Takže páté místo, Lolko, čtvrté místo Minecraft, třetí místo Vovko, druhé Doom a nejlepší hra všech dob podle Herdina je Mafie. Ano. Pak, prosím tě, fakturu pošli Danovi, jo? To neřeším už já tyhle věci. Počka, jo. No, jakože víme, jsme se domluvili, že samozřejmě to ono není stačí, náhoda. Když pošle beta test nějaký hry, co vyvíjí. No, žádnou nevyvíjí, tak můžeš být úplně v klidu. Nic se nevyvíjí. Ale mě tam zaujal ten Minecraft. Na čtvrtém místě Minecraft. Proč? Proč Minecraft? Já jsem Minecraft teda v životě nehrál. Chápu ten princip, o co tam jde, a nechápu, proč je to na čtvrtém místě mezi nejlepšíma hrama všech dob. Já jsem to bral spíš jako objektivně a Minecraft je jedna z nejvíc prodávaných her v historii. Myslím, že dokonce nejprodávanější vůbec. Jestli na prvním místě není Tetris, teď nevím. Ale finančně je to absolutně totálně úspěšný. A jak jsem říkal, ukázalo to lidem, že nepotřebují velký studio na to, aby vyvinuli úspěšnou hru a komerčně úspěšnou. Takže proto mi přijde Minecraft důležitý pro herní historii takhle. Navíc ta hra byla hodně úspěšná na to, jak málo noč do toho dělal práci. To bylo fakt jako, že vůbec žádný update a stejně ta hra dokázala taky díky moderům přežít až doteď. Takže určitě tam Minecraft by měl být, no. Tak tam je důležité samozřejmě, že zdal tu Mafii na tu jedničku jako nejlepší hru. To ano, samozřejmě, ano, ano. To jsme si řekli, takže to tam... Přesně tak. Já jsem teďka musel, nechci říct za trest, ale mám takový kolečko, se kterým si točím a občas musím jako něco udělat, splnit nějaký úkol, abych mohl pokračovat dál v té hře, ve které jsem se stresal za smrt v té hře. A zrovna mi padla ta Mafie a připomenul jsem si, jak ty hry, některé, když jsou 20 let starý, tak v určitých ohledech jsou pořád lepší než to, co vychází teďka, protože když to byla dobrá hra, tak se to pozná, že ti lidi, co ji vyvíjeli, tak si s ní fakt jako vyhráli. Jo, že tam fakt třeba v té první misi máš asi tak 30 různých hlášek, co tam zazní. Jo, teďka si pustíš něco od Ubisoftu a to NPCčko ti tam řekne dvě věty. A máš ho tam třeba půlku hry, jo. Víš, co za mě tam bylo zajímavý? A to já nesmím říkat Danovi, protože má problém s egem. Má ho malý, víš, tak potřebuje zvyšovat. Takže já mu ho nechci už zvyšovat víc, než už bychom byli nad babylonskou věží, ale ono to má třeba super herní mechaniky. Jakože taková ta blbost, že se ti to auto jako utrhne, když s tím jedeš blbě, jo? Že v zatáčce se ti podsmykne, benzín a takové ty detaily nemusíme nechat. To jsou ty detaily, které prostě... To, co dělá tu hratelnost, že jo? Proto ano, je to, proto když ti ují, když jdeš před těma policajtama a teď řešíš, jestli ti dojde benzín nebo ne, tak je to jiný prožitek než v GTAčku. Ano, a na tyhle detaily mám pocit, že prostě ti moderní vývojáři zapomněli. Jo, že furt mají takové ty přednášky o systémech a gameplay loopech, ale nedochází jim, nebo jak nějakým ušlo, že tady tyhle ty detaily fakt jako tomu hráči dají ten pocit, že skutečně v té hře je nějaká ta láska. Já nevím, jak to popsat, jo, ale
když třeba teďka pustíš Helldivers, tak tam máš taky spoustu detailů, spoustu takových věcí, které gameplay reálně nic neudělají, ale tomu hráči to víc propojí s tím světem a najde si k tomu mnohem jako větší respekt. Třeba strašně super a inovativní, ale přitom úplně zbytečný přijde, že to je vlastně hra, kde lítáš na různé planety se svojí lodí a tam potom skáčeš a ty planety bráníš proti broukům nebo robotům. A ty vlastně, když tam přiletíš na tu planetu, tak ty fakt jako seš nad tou planetou a vidíš ty ostatní hráče, jak tam jsou přilítlí taky. A fyzicky v té hře nad tou planetou můžeš vidět, jak tam třeba dole bojujou, jenom takový malý efekty. A nebo jak ta jejich loď jim tam posílá podpůrnou palbu. A si řekneš si, wow, ty jo, ta hra skutečně žije a tady skutečně jsem a skutečně bráním nějakou planetu proti broukům. Je to tak. A pak je druhá věc, co já vždycky říkám, že ty hry byly zatraceně těžké i na ten easy level. Ano, jako, ano, protože to bylo pro jinou easy. Cílovku. To bylo pro jinou cílovku, dřív prostě tady tohleto hráli jenom lidi, který vůči tomu si vyvinuli nějakou odolnost. Prostě nevím, jak to popsat. Prostě jenom jako my chlapi jsme hráli počítačové hry, nebo my malí kluci, co k tomu měli to privilegium to mít brzo o počítače doma a tak. A nevím, proč tomu holky ze začátku tolik nepřičuhnuli, jestli se to neslušelo, nebo je to prostě nezajímalo, nebo od začátku tam byli... Ne, oni to vyvíjeli, chlapi. Oni do toho programování pronikli nejdříve jako muži hlavně. Takže když nějaký muž vyvíjel nějakou prvotní tu videohru, tak to dělal podle sebe. A tím pádem to bylo apelující spíš na ty muže, co si to chtěli zahrát. A od toho se taky potom odvíjela ta cílovka. Opatrně s tím, co říkáš, to je velice mačistické. Ale souhlasím s tebou. Byla to jenom ta cílovka těch lidí, kteří u toho počítači sedějí celý den. Takže bylo OK tu hru dělat těžkou, protože si věděl, že oni se tím prokoušou. Jo. Holky na to tolik času nemají. Takže oproti dnešku to byli ti lidi, kteří fakt na to měli tu odolnost mentální a ten čas a vlastně ten fakt, že si nemohli pustit nic jiného, tak to takhle mohlo být. Dneska už to tak být nemůže, protože to má mnohem větší zásah. Snaží se tím zasáhnout mnohem širší skupinu lidí, kteří na to nemají čas, nemají na to zkušenosti s těma hrama, nejsou tolik zruční, protože s tím nevyrůstali. Takže v moment, co by ta obtížnost byla pro ně moc těžká, tak oni by byli frustrovaní a vypli to. Což se stávalo i dřív, ale tam prostě si to vypl, vystekal ses a pak si řekl, já se nudím. Co si vlastně zapnu? No tu jednu hru, kterou jsem si koupil, nebo která mi přišla ve skorečku jako plná verze a nic jiného si jako neměl. Jo? Možná jsi mohl nažavit dial-up modem, ale nějaký stavování her z internetu to neexistovalo. Takže si zapnul tu hru, která ti tak srala, už si tam umřel 200krát a zkusil si to po 201. Dneska už mají lidi jiné možnosti, řeknou si, dobrý, umřel jsem po druhý v té hře, v tutoriálu, no, tak už je to srala, vypínám to, refunduju to ještě ke všemu a jdu si zapnout Fortnite. Pane Kubelík, vy jste sadista. Já ne, to Zachy. A ty si nedáš? Já si dám. Ty dáš to, co zbyde, jo? Já zvolím tu červenou. OK. Pošlem to tam celý. OK, no mám radost. Má se to polikat hnedka, nebo? Byl takový až hořký. Takže uvidíme, možná máš tu nejpálivější. Takže to nikdo neví.
Tady platí to s tím pomalým nástupem, člověče. No, každopádně, my tady máme pravidelný segment, který se jmenuje Co tě sere. A tady můžeš... Moment. Já mám další filozofickou. Myslíš si, že jdeš prudlovat kefír? Jo, kloktat. Jo, to jsem myslel. Takže to je taková psychologická poradna, protože teď si ve správném rozpoložení, na mě už jde taky mrtvice, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. Co tě sere? Sere mě, ty vole. Sere mě Putin, ty vole. Sere mě... Jste si něco udělali na streamu, nebo? To je hodně sere, že... Že si tu dobrovolně dělám galon mlíka challenge znova. Já měl evidentně o poznání horší. Jo? Mě teďka blbě z toho mlíka, do prdele. A něco si dát dalšího. Bylo taky takový holandský kormidlo. Takhle, na závěr bys možná mohl říct nám, neznalcům, analfabetům, co to je sakra to holandské kormidlo. Můžeš si to vygooglit zase. Počkej, tady nebudem googlit. Mně se to asi blbě popisuje. Tak to ukáž. Já nevím, no, jako jestli se zapojí pan kameraman, tak myslím, že už by to šlo Máro. Ukázat. Dělá, že tu není. On asi ví. Takže co tě sere? No, sere mě, že musíme žít na pokraji jaderného konfliktu, ty vole. Jak blízko si toho myslíš, že jsme? Mě zima. Jo, mě tady táhne na záda, to je ono. Mě tady leze podolek a pak se divím. Kasička, jo? Přátelé, napište nám prosím do komentářů, co je holandské kolo. Je. Možná radši nepřikládejte obrázky. No, to je vlastně takový to negativum na tom dělat ty novinky, no. Protože když jsi vystavený všemu, co se ve světě děje, a snaží se zjistit, jako co předávat těm lidem, tak vlastně je tam spousta těch problémů, o kterých víš a který tě žerou, no. A možná právě díky tomu pak, když si přečteš nějakého člověka v komentářích, co s tebou nesouhlasí, nebo co ti nadává, tak ti to proti tomu přijde jako hovno. A pak bych měl svoje dvě klasické otázky. Jak si na tom, jak si na to spálivým jídlem, vole. Jsem přeskočil na začátek, to je v pohodě. Aha. To se stříne. Co bys vzkázal hejtrům? Co bych vzkázal hejtrům? Já nevím, tak máte nějaký názor. A když ho dokážete podat slušně, tak si o tom můžeme kdykoliv pobavit. Já jsem vždycky rád za kritiku. A to je vše, no. A pokud hejtíte jenom, abyste dostali pozornost, tak... To vás teda lituju. A poslední, co bys kázal lidem, co si jdou za svým snem, třeba jako ty? No, moment, já to musím vyklepat. Mě zima a pálí mě držka, ale můžu přemýšlet u toho. Hele, tak já tam pak mám, tady to končíme, já tam pak mám už jenom pár dotazů od diváků, tak to můžeme dojet tady to, ohřejem tě a pak už jenom pár dotazů. Jo.
Já si... Co bys kázal lidem, kteří chtějí dosáhnout svých snů? Říkáš. Tak já si myslím to, že toxický pozitivity je hodně a že je prostě fajn, když těch snů se vám nedaří dosáhnout, nebo že jich třeba nikdy nedosáhnete. Nemusíte se ohledně toho vůbec bít. Je to úplně normální. Já jsem svých snů dosáhnul, ale já jsem hodně, hodně šťastný parchant. Tak. To byla krásná slova, já ti moc děkuju, gratuluju, že jsi to absolvoval. Na začátku to vypadalo, že ne. Jo. Moc ti děkuju. A teď... Já děkuju za velice bohatou zkušenost. Nevím, jestli ti poděkuju zítra. Ne, nepoděkuješ. Výborně. A jsem rád, že jsem zjistil i taky nové věci. Třeba, že Pražáci neví, co je holandský kormidlo. A jo, bylo to skvělý. Doufám, že se bude... Doufám, že se bude líbit i divákům. Já v to pevně věřím a rád zjistím teďka v další části, co je holandské kormidlo. Děkuju.